Je tam dost místa, to slyším. Stále nechali se přijet. Prostě vůbec. Ignor těžký.
Ja, am nächsten Tag, ja. Die
Zatím 4 minuty. Tady taky, jo. Zelené,
Jsme dvojitý,
43.
koukal na dveře Kýrovi, zastavil ten rozhovor, koukal tam asi 20 lidí. Jak se sem dostali, co tady děláte? Tak je teda nějak, kdo by podvedlo, když je nějaká česká tam ještě, když odkázala, tak by nedala vrátník, že to takhle nejde, jak se můžu to zařízený. No jako v lidi noci tady, ale na to nejsou, jo?
byl? Jak se dostal do Ostravy, když počal Hruševici? Tam jsem měl skončit. Divíš se, že nikdo nefotí je, vaště. Ty holčiny, no já jsem si je z prdele vyfotil s tou, s 18 a binderem, vole, já to dám na face. Jo, že holky byly vyděšený nějaký, jo? No, prej, co to tady je? Těšil se, že někdo bude obtěžovat a ono nic. Všichni fotili tramvaje. Tenhle nejvíc kroutil hlavou, když jsem to dostal vymíněný, té dvojky. Takovou klasickou pražskou hlášku, no. Tyhle tu brokolici nevyprodali v tom chvátu, ty vole. To už jde z nákupu, vole. Stojí se nebo se pokračuje? Pokračuje. Ty stojíš? No, tak nic. Jsme chtěli vystoupit. Jo. No, jestli by to šlo. Všechno jde, tak já vás zastavím tady. Za pěti kolčo jeden. Jenom první dveře. Jo, jo.
sádě. Brvar chodí zase ta z té Martina s kávičkou, s čajíčkem. Cože? Tam vědou na tu spojku na nádraží, jak se jezdí. Oni to rozjedou a po té koleji, jak je tam směrem, jako tam taková kolej, v tom bylo to pěhodně. Na nádraží, tam se zase napíchnou. Já se jak se to ukazujte, děcka, ano. Jistě. Počkej, tak já se odpojím. A on vůbec nezvoní sedla. Tam zvoní? Ne.